Okay, shoot at. Tady ale máme střed úplně, hej!
Svim!
Aspetta! Mira! Guardala, Ne, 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 ne
Přišel přijít to hrát, pojďte! Dobrý balón! Lomčo, pojď tam! No, kam to dá, to jsou blízky, vole, on to takhle ztratí. Prdele! Pojď asi! Co hrádi? Víči, čumíš na to z metru, ty vole! Klečí na čtyřech, vlásil si to rukou, na to kouká z metru. Ale proč kecáme, máme balón, vole? Tamhle ho tahá, vole, 15 metrů za sebou. Bez karty ještě to pak písmo dá. Nech to opakovat! Ježišmarja. Pojď, pojď se zveze, reaguj na to hned! Koukej do hry! Pojď rád, pojď, hodí hlavu! Pojď, pojď pro ten balón! Tak pojď mi to zvednout, pojď, pojď! Tesí, hrali, hrali, Paťo! Sali, tak je ono, úplně jednoduše. Tak, pojď mu rád, Paťo, pojďte do hry! Těžký! Jeden, jeden! Nech to, nech to, tady mluví, nech to, uspůj to! Paťo, Paťo, už to sklidní, Paťo! Paťo, jdeme hrát! Paťo, pojď, pojď, klidu, klidu! Pojď si pro balón, pojď pro balón! Zada! Zada! Zada!
Pojď, pojď. Kde Ráďo? Jdi tam, jdi tam! No. Pozor na ten náběh. Pozor na ten náběh. Máďo, ustuj ho. Pojď, Peťo, ustuj ho. Ještě, ještě. Dobrý, pojď rovnej. Dejte si to přesně, vole. Vicky, Máďo, pojď. Dobře, Peťo, tady, ano, ano. Jdi, jdi. Do musí. Pojď, Luky. Bacha na střelu, bacha na střelu. Hej, hej, do nohy! Čouraz, kam je křičí, to tam mám dát do prostoru? Čouraz, máš řízeň. Veď je dobrý důraz, to je ono. Připrav se na to! Nelez tolik, nelez tolik dozadu! Proč stojíte v jedné lajně všichni? Pojď od kousek hlou a naběhni tam! Hej, tady jeden nás, Peťo, mu! Sám, Miky, sám, Miky, to už je záda, záda, záda! Dobře, Luky, výborně, ano, ano, ano. Udalí, zkuší, jsi hluboko! Bravo! Ovo, jdem si ven, jdem si ven, pojďte ven! Nabeh, nabeh! Bravo, výborně, vyhodnocený, ne? Dobře, Kubo! Jsi! Tam za ním! Okay, so line up here.
Dobře, Prouda, výborně. Oni už jsme ve hře, pojď. Pojď! Pojď, Penáře, přemýšlej o tom, jo, pojď!
rád, pojď to zbavit. No, to mi sedí lamuňce, je, pojď. Pojďte rád, pojď, to mi pojď, nic, hrajem. Nenech to padat. Tak, dobře, Peťo. Pojď, připrav se. Ne, pojď běhat, pojď běhat! Jestli ještě to vem do vás, prosím. Už jenom jeden. A jo, už jsem přijde, nech ho zahrát, když si pro to přijde. Nech ho zahrát, když si pro to přijde taky. Tak. Láďo, Láďo, klid tady. Kuky, pojď tam. Okay, wenn zwei Spiele mehr, pojď, pojď s ním, Rajo, pojďte s ním. Neco, neco, Raj. Zkus ho, zkus ho! Dobře. Tady ono. Tam. Dobra.
Vystup, vystup! Ještě proti! Dobře.
Pojď dát góla do poločasu, pojďte tam! Páčo Máro, pojď! Dobrá.